podzimu v Litomyšli patří už neodmyslitelně Hubertovi jízdy. Stejně jako jinde, i zde jsou pořádány co nejblíže svátku svatého Huberta, který připadá na 3. listopad. Letos se opět pořádaly Hubertovy jízdy dvě. Ta, ze které jsou naše záběry, se uskutečnila na primátorské hrázi v sobotu 5. listopadu a pořádali ji svaz chovatelů koní Litomyšlska a Hřebčín Suchá. Děkujeme. Hubertovy jízdy mají velmi dlouhou tradici, sahající až do 18. století. Jezdili se v Litomyšli i za Rakouska-Uherska a v obnovené podobě se zde konají k ukončení jezdecké sezony už více než 20 let. Samozřejmě ještě pamatuju, ještě jsem jel dvě Hubertovy jízdy se selskou jízdou, že jo? Tak to bylo tvrdě zakázané, tvrdě jako jo. No a pak od těch 60. let, když to bylo takové to uvolnění, no tak už jsme jezdili v Ocíku, jsme měli Hubertovy jízdy tady u Litomyšli. Je to prostě taková tradice a hlavně dneska už je to velká móda, už se to jezdí, ale mně se to líbí. Ale hlavně je potřeba, aby se ty tradice dodržovaly, aby ti jezdci prostě, aby to vypadalo. Nevím, jestli to můžu říct, nebo nemám, ale taky jsem viděl kovboje, jako, co má společného Amerika nebo kouboj se svatým Hubertem. Jak jste nachystali letošní Hubertovu jízdu? No jako každoročně, jaký letos, že jo, je nás asi dost, hlavně počasí nám velice jako přeje, takže tady bude tak nástup, jako tradičně, uvítáme je, muzikanti nasednou na vozy a pojedou tam za ten les, tam jsou nachystány nějaké překážky, další série překážek je na Černý hoře, tam pod Liščárnou, tak pojedou za Černou horou kolem Střelnice ke Strakovu, ze Strakova udolím k Hříbárně, holt je teplo, když není teplo, tak ty koně, já hlavně především jsem koněř, čili že mě ty lidi moc netohal, ty koně, aby netrpěli, je to otázka zábavy, ani nesmíme ty koně honit, protože to není o honění koní, ale o společenská, je to velice společenská záležitost. Po společné projížďce vše končí závěrečným honem na Lišku, opět v prostorách primátorské hráze. Oproti dávným dobám, ovšem dnes při této společenské události, Lišku reprezentuje vždy jezdec s liščím ohonem na rameni. Kdo jej utrhne, stává se králem honu. Večer potom v Pazuše v hostinci máme ten soud, známý, že jo, každý, kdo se proviní, to tady jsou lidi, kteří píšou, co kdo objede překážku, spadne, to se někdy dost jako vymýšlí, aby toho bylo dost. Tamhle jsme už viděli u Holzi Faltisovi, že má špatně zapřaženého náručního koně, takže večer zaplatí. A jináč tam máme mysliveckou kuchyni, srnčíky ta na smetaně, tintová zvu, jo, a vepřovej špalek. Jináč tady je k dispozici zase kančí guláš. Pane Skřivan, koně a jezdci jsou nastoupeni k Hubertově jízdě v počtu 30 jezdců a 3 kočárů. Počasí nám přeje, přeju vám příjemnou zábavu, hlavně pozor jeden na druhého, aby nebyl nějaký malér. Ty překážky jsou udělané tak, že pro každého, když někdo náhodou objede, nic se nestane, protože bychom chtěli, aby to všechno dobře dopadlo. Jo, tímto považuji Hubertovu jízdu za zahájenou. Postupný obrat vpravo a za mnou. Thank you.
si ho spojit. Nahoře, na